Vypadá to, že jsem i někdo z vás zabloudil. Tak, já vám chci povědět něco o tom, s čím se můžete setkat na poli zpracovávání řetězců, když píšete software. Hodně se to týká webu, ale ne nutně jenom webu. Týká se to každé aplikace, do které vám přijdou, chodí lidi a něco vám zadávají, ať už jména, svoje adresy, články, nadpisy, cokoliv, chat, všechno. V každé aplikaci máme nějaký texty, které zadávají lidi. A lidi mluví různými jazyky, ty jazyky se píšou různými písmy a ono to není všechno tak jednoduché, jak se zdá. Možná se někdy stalo, pokud je tu někdo z Česka, že si chtěl vybrat v seznamu zemí Českou republiku a zjistil, že je až za Zimbabwe, nebo že třeba firma komunikovala pořád jenom v češtině, slovenštině a najednou začala být potřeba řešit e-maily v ruštině, ono to nefungovalo. Tak se trošku podíváme na všechny ty legrace, které nás můžou potkat. Problém je ten, že texty v nějakém lidském jazyce už nejsou prostý text. Prostý text je sled bajtu. A, B, C, 1, 2, nějaký písmenka, co ani nejsou vidět. Ale ve chvíli, kdy už zapisujeme opravdu nějakou informaci pro lidi, čitelnou, tak potřebujeme informaci o kódování. Dneska už je to naštěstí většinou UTF-8, ale jsou i jiná kódování. A třeba tady ta zmíněná, ten ShiftJIS a BIG5, tak ty jsou dokonce multibajtový. ShiftJIS má dokonce tu úsměvnou vlastnost, že není pevně daný začátek znaku, takže když vyhledáváte řetězec, tak můžete najít nějaký úplně jiný, protože sled bajtu je stejný, ale pokud se trefíme do půlky znaku, tak můžeme mečnout i řetězec, který tam nepatří. No a potřebujeme mít ke každému řetězci informaci o tom, jakým jazykem je napsaný. A to je ještě jako, to zní hrozně jednoduše, ale nemusí to stačit, protože třeba se taky může stát, že máme texty ve více jazycích naraz. Typicky lidi píšou svoje jména, nebo máme články na webu, které je ve více jazycích a podobně. Takže co tak s těma textama můžeme dělat? No, potřebujeme často porovnávat, když třeba vyhledáváme typicky Ctrl F na webu, nebo i v databázi, nebo kdekoliv jinde. Potřebujeme ty texty nějak zobrazovat, jinak jsou nám celkem k ničemu. Často třeba, když chceme zařídit, že uživatelská jména jsou jedinečná, taky ty texty potřebujeme nějak normalizovat. A nezřídka se stává, hlavně když chceme třeba URL mít pěknou, že potřebujeme z textu v jedné znakové sadě udělat text v jiný, třeba přepsat jméno nějakého Rusa do latinky, aby se mohl zaregistrovat na letišti a tak. No, ale, tak už začínáme k těm problémům, že ta pravidla jsou různá pro různé jazyky. Jo? Takže třeba tady na tom obrázku můžeme vidět, že to, jak my převádíme malé i na velké i, nemusí platit všude. Ten text dole, to je nějaké turecké slovo. A jak vidíte, mají i s tečkou malé a velké, i bez tečky malé a velké. A určitě si dovedete představit, co se stane, když vezmete normální strtu upper, nebo jak tomu říkáte v Pythonu, a převedete takovéhle turecké slovo na velká písmena a pak zpátky na malá. Ne, nedostanete zpátky to, co bylo na začátku. Pak se taky stává, že třeba jedno písmeno, které je ve velké, když je jako velkou abecedou napsané, tak vypadá úplně stejně jako jiné, ale když to převedete na malá písmena, tak se liší. Jo, v tom prvním slově nahoře to je islandské slovo, to slovo pod tím je chorvatské a to D s tím škrtnutím, tak to, když je velké, tak vypadá stejně. A ano, pokud používáte nějaké rozšířené ASCII, tak to bude jeden znak. Pokud používáte Unicode, tak jsou to dva různé znaky, ale nerozpoznáte od sebe. Jo, a další problém, jedno písmeno může i v jednom jazyce vypadat různě. Tohleto slovo, co tam je, to je Odysseus, to je takový mytologický pan. A
To písmenko úplně na konci, to je S. A tak ta uprostřed jsou vidět další dvě S, ale jsou různá. No a když to převedete na velká písmena, tak vidíte, že ve velký abecedě jsou ta písmena stejná. Když je převedete zpátky na malá, co se stane? Přijdete o informaci o tom, které se je to prostřední, které je to konečné. No, to vypadá jednoduše, tak vím, že text je řecky, že když je to písmeno na konci slova, takže má vypadat takhle, OK, tak to doprogramujeme. Ne? No, pomineme teda skutečnost, že těch jazyků na světě jsou stovky a že každý má takovéhle ty svoje malé quirky. No, tak co třeba němčina? Ta nám není až tak vzdálená a ten nápis nahoře je starší německý skript, říká se mu Schwabach nebo také Fraktura. A taková ta čárka, co vypadá jako F, tak to je ve skutečnosti S. A ono se může stát, že třeba když máme slovo ne zrovna Verstandes, protože tam je tam to není na hranici, ale když oni měli třeba Aussehen, tak Aus bude mít jedno S, Sehen bude mít to druhé. A teď to převeďte. Přeju hodně štěstí. No dobře, ale tak to bylo starý písmo, dobře, používá se jenom někde, kde chceme řešit typografii, ale co třeba takové poměrně moderní slovo bison, kousat, když ho napíšete v Německu, potřebujete tam mít tady to ostrý S, když ho napíšete v Rakousku, ve Švýcarsku, tak potřebujete dvě S. Když to chcete napsat všema velkýma, tak se budou Němci do krve hádat, jestli tam máte mít velkou podobu toho ostrého S, jak vidíte i podle toho, že je napsaný špatným písmem, tak ono není zase tak častý, anebo jestli tam máte mít dvě S. Zase, přicházíte o informaci. A to jsme jenom v Německu. Bude hůř. Když se posuneme kousíček dál do Holandska, nemyslím s Chomutovem, ale s tím nahoře, tak ani taková jednoduchá věc, jako udělat zkratku z třeba pěti slov, chcete, často bývá, možná když jste někdo používal Google v nějaký temný chvilce, tak jste si všimli, že tam vydáváte kroužek, ve kterém jsou iniciály něčí, třeba v mém případě št, jo, tak pokud jste Holanďan, tak by tam nemělo být jenom i, pokud vaše jméno začíná tady tím i, ale mělo by tam být přímo to i dohromady, a zatím první písmeno vašeho příjmení. Jenomže ono, tím, že na klávesnici nemáte písmeno I, tak když to píšete, tak používáte normálně I, J, píšete to tak, jak chcete, takže ono i v tom samotném textě, v tom slidu bajtu, je to uložené jako dva znaky, ale vy musíte vědět, že potřebujete použít oba. I přesto, že v Unicodeu je písmenko, který obsahuje celou tuhle střešku, tak velmi pravděpodobně to tak nebude. Naopak zase, když jedete do Česka, zajedete do Chomutova, tak tam máte jenom velký C, malý H. No, víme všichni, jak vypadají zkratky, které obsahují H. Někdy se tam píše to H malé, někdy se to píše všechno velké. Chcete to převést tam a zase zpátky a nevíte. V Evropě máme jazyk, říká se mu srbština, mluví se jim v Srbsku, který má dvě spisovné podoby. Jeden v cyrilici, jeden v latince. A vtip je ten, že srbština, chorvatština používají střešky, L, N, Č, který se v cyrilici píšou dvěma písmenama, teda jedním písmenem, v latince se píší dvěma písmenama. Oboje je to spisovná podoba a i třeba na Wikipedii máte čudlík, který přepne zobrazení článku z jedné znakové sady do druhé a nelze to převést bez ztráty informace, protože na některých místech, kde je L, J za sebou, tak se může jednat o střešku, může to být L, anebo to může být nějaké spojené slovo, kde jedno končí na L, druhé začíná na J a není to L, je to normálně L, J. Takže když tohle to nevíte, když neznáte semantiku toho jazyka, tak nemůžete provést ten převod úspěšně, 100% správně. A zkusím vám to jenom přiblížit na bližší ukázce z češtiny. Představte si, že si váš soused otevře truc hospodu. To není ch. To je, tam končí jedno slovo a začíná druhé, akorát tam není mezera a není to ch. Tak kdybyste někdy někdo vyvíjeli třeba text-to-speech, tak přeji příjemnou zábavu.
Tohle to pod tím, to je takové německé slovo, to je bischen, a ne, není to bischen. Je to bischen. No. A trošku taková jako přešínka k tady tomu. Zase sáhnu k našim srbským skoro sousedům. To, že se něco, nějaký jazyk píše latinkou, ještě neznamená, že všechny texty, které v něm najdete, budou vypadat tak, jak čekáte. Jo? My tady v Česku, na Slovensku to máme jednoduchý. Vzal jsem si jako příklad tady pana Andyho Warhola. Si představte, že chcete najít v článku jeho jméno, zjistíte, že ho nenajdete, protože oni používají přepisy do svého hláskového systému. A tím trošku narážíme na to, že i když se držíme v latince, tak furt ještě můžeme narazit na to, že může docházet k nějakým přepisům. Že to, že nějaký jeden text přeneseme do druhého, který je jeden je v latince, druhý je v latince, že nepřijdeme o informaci. Přijdeme. Takže pokud třeba byste měli nějaký software, který vyhledává, jestli se někde v Evropě píše o vaší firmě, tak stejně ty články, které by vás zajímaly, nenajdete, protože může dojít k přepisu do jiného znakového, nebo ne znakového, hláskového systému v rámci jedné znakové sady. No, dobře. Co dál máme za problémy? Občas potřebujeme počítat slova. Možná jste někdy někdo psali bakalářku nebo články nějaký, nebo tweety. Máme problém. Je budeli jedno slovo? Je pingpong jedno slovo? Je frýdek místek jedno slovo? A co tady Ústí nad Labem, pomlčka Střekov? Kolik je to slov? 3, 4, 2? Jo? Takže spočítat slova není jednoduchý ani v češtině. A když odhlédneme od pomlčkové války, tak možná třeba to netušíte, ale to slovo, co je úplně nahoře, to československý a to pod ním, to má rozdílný význam. A teď jako co s tím? Je to, jsou to dvě slova, je to jako český a slovenský, nebo je to, jo? Jenom tak, jako spočítat slova nemusí být jednoduché, obzvlášť když nám přijdou nějací lidé ze světa, kteří nepíší latinkou. Tady je to zrovna jednoduchý. Sarubia, no, musume. 3 slova, není co řešit. Ale co když nám napíše do nadpisu, kde chceme mít nejvýš 5 slov, něco takového, nebo nejvýš 3 slova, jo, tady už máme 3 možnosti, jak tady ten japonský textík přepsat. Takže nepočítejte slova. Nepočítejte slova, protože to neuděláte. Pokud chcete dělat redakční systém, kde chcete omezit počet slov na stránku, na článek, nemáte šanci. Nikdy. A problém je, že nemáte moc šanci spočítat ani znaky, jednotlivá písmena. Twitter se o to snaží. A možná dokážete odtušit, že když máte 160 znaků na tweet, teď už je to prý víc, tak že pokud jste Číňan, tak do jednoho tweetu napíšete mnohem víc informací, než pokud jste Čech. A jedním z důvodů můžou být tady střešky, jak už jsme ukázali, že můžou být 2 písmena ve skutečnosti jedním, ale ono je to trošku hustší, že například tamhle nahoře je znak složený ze 3 součástí, je to vietnamské písmeno, a nám se zobrazuje a jeví jako jeden. A teď je to jeden znak, jsou to 3 znaky. Co to pod tím, jo? Tam jsou 2 písmena, které když napíšete za sebou, tak se takhle jako zašmodrchají. Nedej bože, to poslední, kde máme jeden znak, který obaluje ten další, je před ním i za ním zároveň. Pokud vás někdy napadlo, když třeba jste si chtěli vysázet PDF-ko, že vám zlobí TrueType fonty a vysázíte si to sami. Teď je to aktuální, teď se nějak byla kauza, že když zobrazíte takovýhle indický text na iPhoneu, takže vám spadne aplikace. No. A ještě bych tady u toho se trošičku pozastavil. Hlavně teda u toho horního, té vietnamštiny, protože to se trošku týká i nás. My taky píšeme písmena s háčkama, čárkama a
je možné kromě č, který se píše jako jeden znak, napsat c a háček, který se dá jakoby na to slovo předtím. A třeba souborové systémy, nevím jak třeba NTFS, ale Apple file system při ukládání souborů znaky normalizuje. To znamená, že pokud vy uložíte text, ve kterém bude třeba to č, tak on to uloží jako c a háček. Ale může docházet k usměvným situacím. Představte si, že chcete, že máte řetězec, třeba právě, já nevím, seminárka s A s čárkou, uložíte ho, file system to přijme, soubor uloží. Pak si načtete seznam souborů v adresáři, kam jste ho uložili. On to načte už tak, jak to má u sebe uložené, tedy rozložené na ty pročinitele. A vy chcete porovnat, ne už v souborovém systému, ale u sebe v programovacím jazyce, třeba v Pythonu, jestli v tom seznamu, který jste načetli, jestli tam je ten název souboru, který jste předtím poslali. On tam není. Protože vy jste souborovému systému přidali něco jiného, než se z něj potom načetlo. A výsledek může být, že si program třeba myslí, že se ukládání nepovedlo. Takže ano, potkáváme to i v češtině. No, kdybyste chtěli počítat písmena, tak ještě si jenom uvědomte, že to, že třeba my používáme pomlčky a apostrofy jako znaky, které doslova spíš nepatří, že to je třeba jako zkratka nebo nějaký spojovník, tak tady ty dvě spodní, tak to předposlední, to je navýština, tam apostrof je normální písmenko, to pod tím je ločban, takový podivný pokus o esperanto, a tam i ta tečka je dokonce vlastní písmeno. Takže to, že my, když máme tečku na konci věty jako bezvýznamovou v uvozovkách, tak nemusí to tak být vždycky. No, co teď? Tady jenom mám vypsaný to, co jsem už povídal předtím, že když třeba chcete vyhledávat, tak musíte brát v potaz, že některé znaky můžou znamenat totéž. A vrátím se k té problematice uživatelských jmen. Chcete mít stejná uživatelská jména? Nebo chcete třeba vyhledávat někde? Co brát jako stejný? Nahoře jsou dvě japonské abecedy, které jsou víceméně zaměnitelné. Pokud vyhledáváte v jedné, měl by se najít text v druhé. To je celkem asi bez zesporu. Ale to pod tím, to jedno je naše B, to druhé je B v cyrilici. A tam už asi jako chcete, nechcete. Jo? Chcete vyhledávat v textech v cyrilici, když zadáváte latinku a naopak. Pokud si myslíte, že ano, tak bych jenom poukázal na další drobný problém. Když přepisujete třeba cyrilici, ale to může být čínština, japonština, cokoliv, do angličtiny, do češtiny, prostě do latinky, tak máte několik různých možností. Jednak existují různé standardy, takže nelze jednu tu znakovou sadu převést na druhou bezstrátově. A jednak může být rozdíl i v tom, jak k tomu přepisu přistupují různé jazyky, protože stejný písmenko může v různých jazycích znamenat něco jiného. Typicky naše J je něco jiného než anglické J, a stejně tak to platí i pro jiný znakový celek. Občas je potřeba dokonce řešit, jestli jsou si znaky vzhledově podobné. Proč? Doménová jména, třeba nápad. Zaregistrujete si aaaauto.cz a přijde nějaký vykuk a zaregistruje si aaaauto s a, který je v azbuce, v cyrilici a ne v latince. A vy to nepoznáte, protože tam bude písmenko, který vypadá úplně stejně. Takže existují dokonce unicodeové tabulky, které popisují, které znaky jsou si podobné a neměly by se tím pádem povolit ve chvíli, kdy chceme mít něco, co je vizuálně jedinečné. A když se podíváte do unicodeu jako takového, tak najdete třeba něco takového. To všechno, každý z těchto písmenek je jiný znak, má jiný svůj kód. No. Už jsem tu trošku nakousl tu normalizaci, nemyslím tím Sovětský svaz, myslím tím sjednocení řetězců, jejich rozklad na prvočinitele. Možná se vám taky někdy stalo, že
jste dostali soubor od někoho, kdo používá Windows a měli jste tam jiný obřádkování, než používáte v Linuxu. Je to docela věda. Znaků pro obřádkování je mnoho, minimálně vím o třech. Nemyslím CRLF a CRLF, ale že je ještě nějaký BS a další. A všechno tohleto je potřeba řešit ve chvíli, kdy chceme ukládat data. Chceme je ukládat ne jenom třeba do file systému, ale chceme je ukládat do databáze, protože chceme mít možnost je porovnávat, chceme mít možnost je řadit. A je to problém. A je to problém, protože prakticky každá znaková sada má nějaký svůj způsob normalizace. A aby to nebylo jednoduchý, tak třeba právě my, když píšeme s háčkama, s čárkama, tak většinou píšeme tak, že ty písmenka jsou jeden znak. Ne jeden byte, ale jeden znak. Ale když třeba píšou Vietnamci, tak píšou často tak, že napíšou jeden ten znak, pak napíšou nabodeníčko, pak napíšou druhé nabodeníčko. A i přesto, že v Unicodu jsou různé ty poskládané znaky a jsou tam proto, aby bylo možné je vykreslit, tak se nepoužívají proto, aby se ta data takhle ukládala. Takže je rozdíl mezi tím, jaké znaky Unicodu se používají pro zobrazení a jaké se používají pro ukládání. Bacha na to. No, když jsem tady zmínil, že ty data můžete chtít řadit. Tohle je taky jako malý výcud z pravidel pro češtinu. Už tak je to dost složité. Pokud máte dáma a dělík, tak to d a děl se bere jako jedno písmeno. Pokud máte, cedník a čížek, tak č je až po c. H jako dvě písmena, c a h, je až za h. Dobrý. Jiné jazyky, které používají latinku, mají svoje řazení, některé jednodušší, některé složitější. Třeba v litevštině je tvrdý i hned za měkký i. A může se taky stát, že jeden jazyk má těch systémů řazení víc. A používají se tak, jak se zrovna komu chce. Někdo má radši a, i, u, e, o. Někdo má radši tradiční řazení podle staré japonské básně i, ro, ha, ni, o, e, to. No a když už takhle máme tu japonštinu, nebo třeba i čínštinu a všechny ty jazyky, co používají ideogramy, kterých je tisíce, tak si je vlastně můžete vsadit strašně spoustu způsobů a záleží na tom, pro co to zrovna potřebujete, nebo jak vám to přijde smysluplný. A pokud máte seznam tisíce jmen, chcete je mít v nějakém Dropboxu a chcete tam najít to svoje čínských jmen, nemáte šanci, absolutně. Takže možná na tohle třeba zkuste taky někdy myslet, jo? Vás napadne v češtině, klidně uděláme Dropbox s dvěma ty položkama, najde si tam člověk jméno, v pohodě. Když tohle uděláte v mezinárodní aplikaci, kde lidi budou třeba i z Číny, jejich půlka planety Číňanů, tak pro ně ta aplikace může být nepoužitelná. Myslete na to. No, o skládání už jsem mluvil, takže to můžeme nechat. A ještě bych tady připomenu, že jeden znak může vypadat různě. Tohle to všechno je jeden unicodový znak, jediný kód. A podle toho, jestli je to písmenko na začátku slova, uprostřed, na konci, nebo jestli je samostatné, tak podle toho se vykreslí různě. A nejenom to, může se taky stát, že třeba když někam zadáte svoje jméno, pokud jste Arab, nebo Iránec třeba, tak že i ve vaší aplikaci, která je česky a která se píše zleva doprava, tak se to vaše jméno bude psát zprava doleva. Do políčka, který už je někde vložený. Takže třeba typicky na konci políček pro uživatelský jméno bývá nějaký knoflík, jako třeba zapomenuté heslo, nebo nějaký zámeček, nebo něco, nebo takový to tik, že je to v pořádku. A pokud má někdo krátké arabské jméno a napíše ho do vašeho políčka, tak pokud to máte blbě naimplementovaný, tak se může stát, že to jméno třeba vůbec neuvidí, protože bude schovaný pod vaším obrázkem. A je tam trošku vidět, konkrétně tady, že i když máte text, který je zprava doleva, řekněme, že máte arabského zákazníka, řeknete si OK, tak to všechno jenom překlopíme. Ne. I v arabštině se vyskytují části, které se píšou zleva doprava. Čísla, cizí slova. A pokud
třeba někdy někdo zkoušeli napsat textový editor, tak byste si užili spoustu zábavy s tím, když máte dva texty pod sebou a jeden je zleva doprava, druhý zprava doleva a zmáčknete v prostředku šipku nahoru. Kam máte skočit? Jo? Tak, jenom tak. No, tak zleva doprava, zprava doleva, dobrý ne, tak furt jsme ještě v řádcích. No. Nenutně. Japonština je ještě dobrá, ta se může psát v řádcích, může se psát ve sloupcích, ale některé znaky se píšou tak, že jsou jako vypadají stejně, jako když se píší v řádcích, jenom se píší pod sebe. Ale jiné, třeba latinka, se v japonštině psané ve sloupcích musí poklopit na bok. Takže musíte vědět, pokud byste si to chtěli vykreslat ručně, co za znak vykreslujete. A pak jsou taky jazyky, tohle je mongolština, které nemají vůbec žádný způsob zápisu do řádku. Dají se psát pouze ve sloupcích. A až vám někdo takový napíše svoje jméno do úzkého textového políčka, zajímalo by mě, jak to bude vypadat. No, jsme skoro na konci. Už jsem slyšel i... Tohoto? Je to návrh toho, jak udělat Wikipedii tak, aby byla v tomto jazyce použitelná. A tento článek dokonce ani není Andy Warhol. Tak. Tak. A jenom taková drobnost na konci. Asi jste někdy viděli čtvereček nebo otazníček. Dovolil bych si tady jenom poukázat, že buďte rádi za čtverečky. Čtvereček znamená, že vám jenom chybí písmo. A ta informace je zachovaná. Čtverečky jsou dobrá věc. Sice nevidíte ten text, ale dobrý. Jakmile potkáte otazník, tak jste v háji, protože to znamená, že ten daný znak nebyl uložený, přišli jste o něj a už ho nikdy nedostanete zpátky. No. Tak. Jak to řešit? Jak tohle to řešit? Ukládejte si jazykový metadata. Pokud víte, v jakém jazyce je nějaký text, mějte tam tu informaci. V HTML je atribut lang, používejte ho, pokud můžete. Prohlížeč vám většinou posílá nějaké informace o lokále, používejte je. Systém, aspoň Unixový, má nějaké lokále. Pokud máte texty, mícháte texty ve více jazycích, jména a takový, používejte lokále toho uživatele, který tu aplikaci používá. Pokud je to Čech, bude očekávat český řazení, pokud je to Angličan, bude očekávat anglický. Používejte standardní knihovny, používejte ICU, používejte unicodeové tabulky, nevynalézejte kolo, protože vždycky, když vymyslíte něco sami, tak zjistíte, že jste to vyřešili pro slovenštinu a že jakmile vám přijde první růst, tak se vám vaše řešení rozpadne. Budete řešit stokrát to, na co máme Unicode konzorcium. No, a jenom tak jako úplně poslední. Znaky můžou být barevné, můžou mít informaci o tom, že se jedná o emotikonu, můžou mít informaci o tom, že se jedná o japonský znak a tak dále. Tyhle ty metadata ovlivňují to, jak se ty znaky vykreslují. Počítejte s tím. A to je tak všechno. Tak, díky. Na dotazy čas nemáme, co? Ďakujeme. Dotazy, asi si podal všetky možné informácie, dostatočne vyčerpávajúco, že neboli, alebo všetky otázky boli zodpovedané. Ja by som sa len chcel spýtať, ja pravdu povedať, neviem presne, že či toto je skôr tvoje hobby, alebo ide o prácu, predpokladám, že asi pracovne sa s tým stretávaš. Tak spíš som sa pracovne setkával s tým, že práve spousta zaměstnavatelů po mně chtěla, ať vynalézám kolo, protože to přece stačí. A jak jsem tu naznačoval, vždycky to dopadlo tak, že jsme vynalézali polonefunkční řešení, které nikdy nestačily. Protože přece nebudeme doinstalovávat nějakou ICU knihovnu, která kvůli jednomu porovnávání. Ale jinak je to více záliba. V práci se s tím setkávám naštěstí málo. Dobře, a čiže všechny ty jazyky, které si vzpomínal, arabčina, japončina, ako stretávaš sa s tým, alebo teda riešil si tieto problémy?
Ano, problémy jsem řešil, naštěstí jen málo. Japonštinu tím, že řeším z osobních zájmů, tak se s ní setkávám častěji, takže tam je to z osobních zkušeností. Všechny ty arabštiny, mongolštiny a tak, to je spíš tak, že se někdy někde někdo zaregistroval a potřebujeme se s tím popasovat.